Neznám. A máte, prosím vás, licenci od tohohle obchodu? Nemáme, ale zařídím, zařídím. A máte mlíko? Mlíko, mlíko, pojďte ke mně, zůstaňte takhle hezky, zůstaňte takhle dolů, dolů a mlíko dáváme. Ježíši Kriste, pomoc! Pane bože, u to je uchyl, uchytnej Větnamec. A pendrek mi má... Ne, pendrek, žádný pendrek mi ukazovat nebude. Žádnej pendrek mi ukazovat nebudeš. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the darkest death. Hello, zdraví tě pozdě a já ti vítám u mého dalšího videa, jsem to dneska s kým? Se Spájem. A no. Máme tu minihru a budeme si hrát na lovci žraloků a... Šarbité! Šarbité! A budeme si hrát na vlastně žraloky a na lovce žraloků. Princip této minihry je, že vlastně při začátku budeme mít loď a vlastně na té lodi... Jo, teďka to určitě prvního žraloka. Prosím, prosím. A jakmile vlastně vy budete jakoby mít loď, no takhle, vy budete lovit. Hele, musíme se pozvat, já tě pozvu. Kačenku! Vezmeme si kačenku a my vlastně musíme lovit žraloky vlastně v této minihře. Takže pokud dáme na tomhle videu přes 200 lajků, tak budeme opravdu moc rádi a... Do 24 hodin, do 24 hodin. Do 24 hodin, hodin jo, kámo. To nedaj. Určitě ne. Do 24 hodin tady musí být 200 lajků. A pokud tam nebude 200 lajků, tak vás sežere jeden ten žralok. No tak to byste měli okamžitě dát like, protože jsi modrá. Jo no, vlastně to do vady, on mám vyleze ze špuntu a... Mám, já řídím. Já řídím. Tak jo, já budu... Nesmíme umřít tady, první. Máme tady luxusní kachničku. To je naše drsná loď. Náš Titanic. A pokud dáte like, tak zmodrá. A modrá barva je... Kde je ten žralok? ...uklidňující, takže musíte prostě dát like. Ten žralok? Nevím, máme teda na to 250 sekund. Takový koráb tady, já mi takovou kachnu. No. Jak si ten koráb... Jdem se na něho nalodit, jdem se nalodit na tu loď. Můžem no. Jdem jí rašnout. Jdem jí rašnout. Pojď. Rush no, že vlastně má. To, vidíš tam někdo ve vzduchu, ta cheatuje někdo. Jo no. Bacha na to. A hlavně toho žraloka, vidíš tam ty životy, sharks, jo? No teď jsem to říkal. Jsi měl zabít. Jak tam ta loď lítá? Kde je? Kde? Tam je žralok, co to? Co to je? Loď. Aha, kde ten žralok? Hlavně do nás nesmí napálit. Tam je. Nejdeme vlastně ani na ostro. Není to žralok tamto? Nebo to je někdo na skutru? Ne, to je loď, to je nějaký skutr. Kde ten žralok? Tamhle. Za náma! Ne, střílej! Ty střílej, ne! Já jsem se rozpůlil, vejst. No mě chce sežrat, frá! Žralok. Takhle to přesně vypadá. Jinak vám chci ukázat obraz. Čum, kamo, pojď sem. Co? Pojď sem, sem kamo, tady skáču. Co? Pojď sem, vidíš tu naši kachničku tamhle, jak se jí točí ta hlava. Čum. A jo, chuda. Já divákům chci ukázat ten obraz. Jo no, to je Photoshop overhead. Lidi, chcete vidět nejlepší Photoshop na světě? Ten nejlepší 10 z 10. Kamu, to Steve. Ty budeš tady ležím na zemi. Ty umíráš smíchy jak já tady stojím. Já si myslím, že se nezačnu zmat, ale já to chcípám prostě vždycky, když to vidím, se na to podívejte. Ty vypadá jak, ježišmarja. To je realistický. Já jsem vlezl. Kamo? No. Já jsem vlezl do toho kruhu. Já jsem v něm napůl. Jak si, jo. Já to v něm mám tělo a hlavu. Máš to v pase, jakoby. No, ne, mám to u... Čau. Jak spadnu. Ahoj. Je. Je. Počkej, spadnu taky. Je. Prostě tohle děláme, když se nudíme lidi. Tohle dělají youtubeři, jo. Když se nudí. Ježiš, jo. Už padám, nepadám. Ležím já jsem tady. Padal. Já chci padat. Jseš padáka. Počkej, čekuj to.
Ne, tak ne. Čus, hele, hele. Já chci spadnout. Oh, ne, spadám, oh, padám, padám. Padám, taky. Takový domino. Ach jo. Je minuta. Ten obraz. Dobrý den! Dobrý den, co pak si dáte? Dobrý den, bych prosil dva pendrexy z cukru. Není problém, zapíšu, přinesu. A máte prosím vás, licenci od tohohle obchodu? Nemáme, ale zařídím, A máte mlíko? Mlíko, mlíko, pojďte ke mně, zůstaňte takhle hezky, zůstaňte takhle, dolů a mlíko. Ježíši Kriste, pomoc! Pane bože, to je uchyl, uchytnej Větnamec. A pendrek mi máte? Ne pendrek, žádný pendrek mi ukazovat nebude. Žádnej pendrek mi ukazovat nebudeš. Prostě... Ne! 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 Vždycky jsem ten já záporák, kámo. Ne. Kámo, chápeš to, ne. Že já vždycky jsem ten záporák. Já tady pozvu úplně všechny. Jinka mi se připojilo 4 což moc lidí. Dělej, připoj se k nikomu, já vás stejně zabiju. Ne! Já jsem u někoho na lodi. Hej kámo, chápeš to, že vždycky když hrajem nějakou minihru, kde je nějaký záporák, tak vždycky ten záporák... Nebudeš žrát, tak budeš mě žrát. Tebe si vychutnám naposled, tebe si nechám jak dezert. Kartedor. Kámo, jsme úplně na obřím korábu. Kámo, tak ty nemáš šanci. My jsme úplně na obří lodi. Hej, to ovládání toho žraloka je fakt feťácký. Nech nás být, jo? Nech nás vyhrát. Kde seš? To prosím. Jedu úplně tady nahoru. Kde nás máš nechat? Kde seš? Mlíčko. Uí! Tě nevidím. Já ti nebudu říkat, jakou mám loď. Kde seš? Řekl jsi velký koráb. Ne, my nejsme velký koráb. Vůbec nejsme žádný bílej... Hej, on se zatmělo. My nejsme žádný bílej velký koráb, v žádném ne. Případě. Vůbec nejsme v rohu mapy. Počkej. Ano. Tudu, a jenom teďka. Tudu. Ne, to nedělej, kámo. Ne! Ne, tak to jsem ale myslím fréra. Kámo, to nedělej, to bych nejhnu z tohle. Kde seš? Neřeknu. Jo, tamhle je vozy. Ne. Sežer ty na zemi, teda ve vodě. Ne. Ne, tak nedělej to, kámo, to je tak nepříjemný. Já nikdy nevím. Já jsem koráb, nejste to vy? Ne. Oh, já to vidím, ale. Já potom budu střílet z dálky. Jak já tě vidím, kámo. Já mám málo hápek už. My jsme tady v rohu, pojď na nás. Tak jo. Ta bílá loď. Ne. Já vidím tu ploutev. Ne, já vidím tu ploutev. Ne! Ne! Jo! Hej, tam někdo jede na tom, na skutru. Kde? Za tím ostrovem, Přímo. Za kým? Za tebou, tam někdo jede. Jo, vidím. Sežer ho. Come here. Aham. Jo, je můj. LOL! A já ale nemůžu nic dělat. Ty jsi úplně odletěl za hory, kámo. Tak to si děláš v prdel. A jem za horama. Pozvu hodně lidí, ať se k nám připojí, ať máme hodně velkou loď. Ať se žerou první je, víš co? Já je taky pozvu. Hele, nice. Jo. Nice.
Proč mám 1000 zubů? Já mám... Hej, tady ten můžem chytat ryby! Já mám bazuku, jsem si vybral, kámo. Tak? Já můžu řídit, jdu řídit. Hej, proč jsem furt za horama, vole? Nevím. Jsi se mnou? Ne, já nejsem na ty lodi. Protože vidím, že běháš na lodi. Já jsem za horama. Cože, ať? Jo, už, tady jsem, dobrý. Kde je ten žralok? Mají do AKčko na ty lodi! Ale já jsem si vybral bazuku. Tak střílej bazukou. Kde je ten žralok? Nevím. Ale já jsem si vybíral bazuku, nevím proč ji nemám. Já se bojím. Proč střílej dopředu? Já toho žraloka nevidím. Jo, on je vpravo, vpravo je. Kde? Vpravo, tam ničí tu loď. Vidím. Kam on bude po těch největších teď? No teď jo, ten nás sundá hned, kámo, čum. Ne, to... Ten už se blíží, kámo, on už se blíží. Ne, já mu ujedu, já mu ujedu. Jeď po si. Já mu ujedu. Kde je? To nejhorší, když nevíš, kde je, kámo. Jo, je tam vzadu. Ne, není, to je skuter. Hej. Ten po nás jde, není, kámo. Pod náma někde, doufám. Hej, jestli teď vyskočí, tak se podělám. Kamo, kde je? Já nevím, kde je. Co driftuješ? Já nedriftuju. Hej, skuter, bacha. Tak to tak bol. Co bot? Já nevím, já se bojím, ale. Oh! Nice. Aha, my jsme ho zabili. Easy. Dobrý den, já bych chtěl mlíko. Dobrý den, co pak si dáte? Mlíko a pendrek. Mlíčko, pendrek, máme. Ne, vlastně ne, pardon. Pardon, já jsem tady byl minule, ne. Nechci, nechci, nechci. Pane, vy si dáte, pane, druhý, dejte si. On ti vlezl do krávu. Dejte si, pendrek, máme. On tě vykradl. Kde je žralok? My chytáme ryby, kámo. Proč se tady tak houpem? Já nevím. Kde je ten žralok? Hej, my zase nevíme, ne, ono trvá 10 sekund, než ho vypustili. Ne, on už opět vypustili. To psalo už. Jo. Jo. Hej, ta bazuka střílí luxus. No tak střílej do žraloka, ne do mě. Po dvou střílí. Tak bacha, počkej. Tak. A biju, dobrý, jsem reload, kámo, pojď, to zandáme, oba dva. Já se bojím. Jak toho ale šárka předtím tak rychle zabili, hochu. Jakou šárku? Šárka. Jo, šárka. Šárka jsem říkal, šárku. Šárku? Jak to, že toho šárka rychle zabili, že jo? Kde je šárk? U nějaký velký lodi bude. No to bysme velká. No to by nebyl u nás. A to... Já koukám pod vodu. Já vlastně můžu koukat pod vodu. Právě, ale i tak jako, to je blbý. Když si to oddálíš, kámo, jak to vidíš? A já ho nevidím nikde. Kde on je? On čeká na příležitost. Jo no. Já budu zatím koukat, jo? Jeď, normálně jeď. Já jedu. On je vlevo je. Kde, tam je, vlevo, tam je. Tam je. Já se ti vždycky označí na obrazovce. Já to otočím. Ne. Dobrý, ne. Jeď. Ne, kam on jede za... Tudu. On jede tamhle po těch dvou lodích, čum. No právě, on je první po nás, kam. Ne, nejde. Ne, trvo. Škoda. Čum. Ne. Škoda. Musím jít na druhou stranu mapy. Ježišmarja, proč jdu za náma? Co? Já po něm budu... Sej mi tu loď za náma. Jo, to se mi. Mal pěkně, no. Pěkný, no, dobrý aim. Jak v CSku. Jo, to víš, jo, dneska mi to šlo dobře náhodou, moc jáši. Počkej. Se bojím. Hej, to bude trefa. Já jsem se fakt do ty lodi trefil. Kde je ten, kde je ten žralok? Jo, tam je. Ne. Kde? Ne, tam je. Jo, tamhle. Ne, nech to ještě, ne. Já se schovám tady, za to se schováme. Jo, za ostrov. Jo. Nepůjdem vidět. Jo, ne. Ne, on, no nevím. Nech nevím. Toho! Jo, on mi přilákáme pozornost, to nemůže. Nech toho, tady se schováme. Šš. Jo, kamo, jo, dobře. Oni jdou za náma, ale furt. Co tam dělá, no, on tam masturbuje. Ne, už ne. Co je, každej to po... No, ticho. Ne, tady má někdo rozbitou loďku. Hej, dobrý, tak to nebudeš... Hej, on umírá. Nice. Sejměte ho. Já budu furt čumět pod vodu, neboj. Kámo, jsme poslední loď. Kecáš. Ne. Utej skovaný. On je sej... Pff, ty jsme poslední loď. Sejmem ho. Pšššš. Hej. Je tam vzadu u loď. Vpravo vidíš, kolik ještě žije lidí. Vidíš to? Mhm. To nás žije ještě dost. Umírá. Sejměte ho, my to hrajeme na sraba, no. Yeah.
Tady není aktivní. Věď, věď, demo sundat, věď. Jo. Malinku. Já to jdu do ní narvat, počkej. Ne, já ho budu mezi tím střílet. A do prči. Já žiju, furt jedu! Jedu! Zada! Jdu jsem ho. Jedu! Pasi. Ne, pak on pojď ho sejmout. Já jsem sundal na šilo. Střílej po něm. Z něho se kouří. Děláte žraloka. On dělá mrtvýho. On dělá mrtvýho asi, no. Dělá žraloku, jak je? Ne, asi. Já budu dát pusu. On mě zabil! What? On mě kousl! Já mu chtěl dát pusu, on mě dal pusu. Já budu dát pusu, koukej. Ale on mě zabil. Tak jo, je na čas se ukončit video. Dobrý den. Dobrý den. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. Ne, dejte like, protože pokud máčete like, tak zmodrá. Pokud dáme kolik lajků, 200 lajků do 24 hodin, tak vás se zabije žralok. A Pedrek tady poro... NE!